Jindřich Cornelius Agrippa z Nettesheimu, Kabala. Kapitola 15. Označování čísel pohybem ruky. Paragraf 47. Často nalezl jsem v magických knihách mezi jinými úkony a pokusy ve velkém umění též zmínku o některých zvláštních pohybech rukou, jež se mi zdály směšné. Zpočátku jsem je považoval za tajná dorozumívací znamení se zlými duchy. Štítil jsem se jich a nechtěl jsem o nich slyšet. Teprve když jsem věc blíže zkoumal, shledal jsem, že v oněch magických pohybech nesmíme hledat nějaké dorozumívání se s démony, nýbrž pouze naznačování čísel, která staří označovali rozličným ohýbáním ruky a prstů. Takovými pohyby vyjadřují mágové slova nevyslovitelných vlastností, slova, jež nelze řečí tlumočit, slova rozličná co do číselných vztahů, mlčky a pouze spojením nebo roztažením prstů a uctívají tím posvátným mlčením vládce světa, totiž bohy. Již Martian zmiňuje se ve svém díle o aritmetice o tomto zvyku slovy. Vstoupila pana, aritmetika, pohybujíc nepochopitelně hbitě prsty sem a tam a pozdravila velikého Jova číslem 717, vyjádřeným těmito pohyby prstů. Filozofie v průvodu Minervy tázala se, co chtěla aritmetika tímto číslem říci. Odvětila jí Pallas. Pozdravila Jova jeho vlastním jménem. Pokládám za vhodno uvést zde pro lepší pochopení toto místo z Bedova návodu k oněm pohybům. Chceš-li říci jedna, ohni malíček levé ruky do dlaně. Při dvou ohni stejně prsteníček k malíčku, při třech ohni i prostředníček. Při čtyřech vzpřímíš opět malíček, při pěti vzpřím prsteníček, při šesti vzpřím i prostředníček, kdežto prsteníček je nyní samojediný ohnut do dlaně. Při sedmi ohni pouze malíček k zápěstí, při osmi ohni též prsteníček, při devíti zakřiv prsteník do kruhu, při desíti polož špičku ukazováčku na prostřední kloub palce. Při dvaceti přitiskni ke špičce prostředníčku vedlejší palec a ukazováček. Při třiceti polož na sebe lehce nehty palce a ukazováčku. Při čtyřiceti polož vnitřní stranu palce na stranu nebo na hřbet ukazováčku. Avšak oba prsty nehty jsou vzpřímeny. Při 50 ohni nejhořejší kloub palce směrem ke dlani v podobě řeckého gama. Při 60 polož pevně přes ohnutý palec ukazováček. Při 70 vyplň stále ještě stejně ohnutý ukazováček vzpřímením palce, tak, aby jen jeho nehet vyčníval přes prostřední kloub ukazováčku. Při 80 dbej téhož pravidla s tím jen rozdílem, že nehet palce, který přečníval, opřeš nyní o prostřední kloub ukazováčku. Při 90 přitiskni špičku ukazováčku ke kořenu nataženého palce. Vše předešlé týkalo se levé ruky. 100 označíš však pravicí tak, jako 10 levicí. 200 pravicí tak jako 20 levicí a tak dále. 2000 pravicí tak jako 2 levicí a tak dále až do 9000. Chceš-li nyní naznačit 10 000, polož levou ruku šikmo přes prsa, pouze prsty směřují vzhůru. Při 20 000 polož levici dlaní na prsa. Při 30 000 přitiskni opět palec ohnuté, ale vzhůru směřující ruky k hrudní kosti. Při 40 000 stačí, obrátíš-li ruku z předešlé polohy, takže nyní je palec obrácen k pupku. Při 50 000 polož palec stále ohnuté, ale vzhůru směřující ruky před pupek.
Při 60 000 polož ohnutou ruku na levé ledví, při 70 000 učiň totéž, otoč pouze ruku tak, aby byly prsty obráceny ven. Při 80 000 opři ohnutou ruku o levý bok, při 90 000 obejmi toutéž rukou slabiny, palec směřuje dolů a je natažen. 100 000, 200 000 a tak dále až do 900 000 naznačuje se stejně pravou rukou na pravé straně těla. 10 × 100 000 nutno naznačit oběma rukama se sepjatými prsty. Tento výňatek z bedy postačí, kdo chce zvědět o tomto předmětu více, viz velkou aritmetiku bratra Lukáše od svatého hrobu. Kapitola 16. Číselná znamení Římanů. Paragraf 48. Označování čísel je u různých národů různé. Římané naznačovali je těmito znaky, které již Valerius Probus ve svém díle o písmu starých popisuje a které ještě dnes jsou užívány. Číselná znamení, jichž dnes aritmetikové a jiní počtáři užívají, jsou arabského původu a co do pořadu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, k nímž patří ještě malým kroužkem 0, vyjádřené znamení prázdnoty, které, ač samo není číslem, přece tvoří desítky, sta a tisíce, jak učí umění početní. Mnozí používají též jako značky pro devítku malé příčné čáry přes větší kolmici. Pětku označují malou čarou příčnou, jež se větší čáry dotýká, ale neprotíná ji, jednotku kolmicí, jak patrnost obrázku 14. Malý kroužek, stojí-li sám, značí u nich 100. Více kroužků vedle sebe nebo kroužek připojený k předešlým čarám naznačuje 100, jako například 00 nebo 110 rovná se 200. 000 nebo 110 rovná se 300 a tak dále. Tyto číselné značky najdeme obzvláště v magických charakterech. Kapitola 17. Číselné značky řeků. Řekové používají jako číselných značek písmen své abecedy a sice trojím způsobem. Předně značí u nich jednotlivá písmena podle pořadí abecedy, čísla podle řady číselné, jak je patrno z obrázku 15. Potom rozdělují též celou abecedu na tři třídy, z nichž první, alfou počínající, patří jednotkám. Druhá, jotou počínající, patří desítkám. Třetí, od ro počínající, naznačuje sta. Toto pořadí je patrno převzato od Hebreu, poněvadž však je řecká abeceda o tři písmena menší, museli vynalézti nové značky a zařadit je mezi písmena, což též v skutku pro číslo 6, 90 a 900 učinili. Připojíme-li před některé z těchto písmen znaménko ostrého přízvuku, značí to tisíce. Kapitola 18. Číselné znaky Hebreů, magické znaky číselné. Paragraf 50. Také hebrejská písmena jsou číselnými znaky a hodí se k tomu účelu mnohem lépe než písmena všech ostatních řečí, neboť hebrejská čísla skrývají většinu mystérií, jak se dokazuje v onom dílu kabaly, který se nazývá Notarikon. V hebrejské abecedě je 22 písmen hlavních, z nichž 5, stojí-li na konci slova, přibírá jistý odlišný tvar, pročež se nazývají koncovými písmenami. Přičteme-li je k zmíněným 22, tu pozůstává hebrejská abeceda ze 27 písmen, které se dělí na 3 třídy, takže v první třídě označují písmena jednotky, v druhé třídě desítky, ve třetí stovky.
Každé z těchto písmen, psáno velikými tahy, značí tisíce. Třídy hebrejských číselných znaků jsou na obrázku 19. Mnozí však nepoužívají koncových písmen a píší místo toho tak, jak patrnost obrázku 20 a vyjadřují pomocí takového skládání a sestav ostatní vyplývající čísla podobnými značkami, jako je například 11, 12, 110, 111, připojují se k znakům jednotky a stejně postupují u ostatních čísel. 15 nepíší však desítkou a pětkou, nýbrž devítkou a šestkou, a to z úcty před posvátným jménem, které by označovalo 15, aby toto svaté jméno nebylo znesvěceno ničím profáním. Také Egypťané, Etiopové, Chaldeové a Arabové mají vlastní číselné znaky, které se velmi často vyskytují mezi magickými charaktery. Kdo je chceš poznat, hledej poučení u znalců o nich řečí. Chaldeové však označují čísla stejně jako Hebrejové písmenami své abecedy, kterou čtenář najde v tabulce abeced na obrázku 1. Kromě toho nalezl jsem ještě ve dvou velmi starých astrologických a magických knihách neobyčejně ozdobné číselné znaky. V obou knihách byly stejné, jak naznačuje obrázek 23. Rozličným sestavením těchto znaků vznikají pak ostatní stejně ozdobná čísla složená, jak je patrno z několika příkladů na obrázku 24. Tímto způsobem postupuje se při sestavování ostatních čísel. To postačíš o číselných znacích. Kapitola 19. O číslech přidělených písmenům a o věštění z nich. Paragraf 51. Pythagorovci tvrdí a Aristoteles a Ptolemaios s nimi souhlasí, že již prvky písmen mají za základ několik určitých božských čísel, takže sečteme-li čísla obsažená v písmenách vlastních jmen věcí v jedno číslo, lze se dozvědět mnoho skrytého a budoucího. Tento způsob věštění nazývají aritmetikou, jež to vlastně vyplývá z čísel, jakož i Terencianus praví o tom v těchto verších. A kdykoliv nastává nebezpečí nerozhodné bitvy, jméno jedněch vyjádřené písmenami má prý míti větší číslo, kdežto jméno druhých číslo menší, na které straně větší bude číslo, tomu dostane se palmy vítězství, kdežto menší součet jest před tuchou zkázy. Tak prý i Patroklos zahynul rukou Hektorovou, taktéž Hektor záhy potom padl rukou Achillovou. I Plinius praví, že Pythagoras objevil, že kulhavost, slepotu a podobné případy lze vyléčit, je-li počet samohlásek v příjmení postiženého lichý, a jsou-li chorobou postiženy části na pravé straně těla, je-li však počet samohlásek sudý, lze vyléčit části levé strany. Který si alexandrijský filozof učil, kterak lze z číselných hodnot písmen stanovit horoskop a hvězdy ovládající každého člověka, jakož i poznat, zemřeli dříve muž či žena, dopadnou-li naše podniky dobře či špatně a tak dále. Jeho učení jemuž i astrolog Ptolemaios věnuje pozornost, uvedu zde. Jaká čísla příslušejí jednotlivým písmenům, řekl jsem v předešlých kapitolách. Postačí tudíž, zmíním-li se ještě, že při rozdělení abecedy podle hebrejského způsobu, kde prvý oddíl 27 písmen obsahuje jednotky, druhý desítky, třetí sta, nahrazujeme 4 v latinské abecedě chybějící písmena jednoduchými souhláskami I a V, jako ve jméně Jan a Valentin, a dyšnými hláskami Hi a Hu, jako ve jménech Hieronymus a Wilhelmus. Němci však používají místo dyšné hlásky Hu dvojitého V. Italové a Francouzi naproti tomu G ve spojení s U. Píší tedy Němci Wilhelmus, Italové a Francouzi
Gilhelmus. Paragraf 52. Chceme-li nyní vědět, pod vlivem které hvězdy někdo jest, sečteme jméno jeho a jména jeho rodičů podle čísel odpovídajících jejich jednotlivým písmenům a součet dělme 9. Zbude-li 1 nebo 4, tu je slunce jeho hvězdou. Zbude-li 2 nebo 7, je to měsíc. Při 3 Jupiter, při 5 Merkur, při 6 Venuše, při 8 Saturn, při 9 Mars. Důvod toho objasním později. Paragraf 53. Podobně nalezneme horoskop nějakého člověka. Sečteme jeho a jeho rodičů jména a dělíme součet 12. Zbude-li 1, značí to znamení lva. Zbude-li junonská 2, je to vodnář. Vestálská 3 značí kozorožce, 4 střelce, 5 raka, afrodická 6 býka, paladina 7 skopce, vulkánova 8 váhy, martova 9 štíra, 10 panu, 11 ryby, apolonova 12 blížence. Také příčinu toho uvedu později. Paragraf 54. Kdo by se však mohl divit, že pomocí číselných hodnot jmen lze tak mnohé věštit, když tě přec pythagorejští filozofové, jakož i hebrejští kabalisté dosvědčují, že v oněch číslech jsou skryta rozličná mystéria, jimž málo kdo rozumí. Vše stvořil Nejvyšší dle čísla, míry a váhy, a tak vyplývá z těchto také pravdivost písmen a jmen, která nejsou náhodná, nýbrž vznikají na základě určité, nám sice neznámé příčinnosti, pročež praví Jan v Apokalypse, kdo máš rozum, zkoumej číslo zvířete, neboť je číslem člověka. Toto vše nevztahuje se však na taková jména, která lidem dáváme z důvodu protichůdné rozlišnosti pojmů nebo ze zvyku lidového, dle místních poměrů a dle bohoslužeb, nýbrž pouze na taková jména, která byla každému dána při narození nebem v důsledku působení hvězd a která makubalové hebrejští a mudrci egyptští dovedli a učili poznat podle nativity každého člověka. Kapitola 20. O číslech zasvěcených jistým dnům a přidělených jistým živlům. Paragraf 55. Již pythagorovci zasvětili živlům a božstvům hvězd posvátná čísla. Tak například vzduchu 8, ohni 4, zemi 6, vodě 12. 1 patří slunci, jakožto králi hvězd, kde Bůh rozbil svůj stánek. 1 je též jakožto prasíla jeho ideální a intelektuální podstaty číslem zasvěceným Jupiterovi, který je právě tak hlavou a otcem bohů, jako je monáda počátkem a matkou čísel. 2 patří měsíci, jakožto druhému světlu nebeskému a představuje duši světa. Nazývá se též Juno, poněvadž mezi ní a 1 stává první spojení a obcování. Avšak je přidělena též Saturnovi a Martovi, oběma nešťastným hvězdám podle astrologů, tak přísluší 3 Jupiterovi, Slunci a Venuši, jakožto 3 hvězdám šťastným a rovněž i Vestě, Hekatě a Dianě, pročež se praví 3násobnou Hekatu, 3 ústa Diany panenské. 3 je tudíž zasvěcena této paně stejně mocné na nebi i v Erebu. 4 patří slunci, jež týmž číslem určuje světové strany a řídí roční období. Avšak i Merkuru přísluší, jež to pouze on z bohů nazývá se čtverný. 5 vzešla z 1. sudého a 1. lichého čísla, jakoby z muže a ženy, a pozůstávajíc z obého pohlaví, je přidělena rovněž Merkurovi, avšak též světu nebeskému,
který nad čtyřmi živly tvoří živel pátý v jiné formě. Šestka z trojky dvojkou vytvořená vztahuje se podle Pythagorejců, jež vznikla smíšením obou pohlaví, k plození a k stavu manželskému a je přidělena Venuši a Junoně. Sedmička, číslo odpočinku, patří Saturnovi, poněvadž však též určuje pohyb a světlo měsíce, plodícího nic, přiděluje se též tritonské paně Minervě, jež tato není splozena. Také Paladě, jakožto muži ženě, jež sestává z mužských i ženských čísel. Podle Plutarcha přísluší též Apolonovi. Osmička patří pro svátost spravedlnosti, již obsahuje Jupiterovi, též Vulkánovi je zasvěcena, poněvadž vzniká pomocí prvního pohybu a dvojky, jež je číslem Junony, znásobeným dvakrát sebou samým. Rovněž je zasvěcena matce bohů Kybele, již patří vše kubické. Plutarch přiděluje ji Bakchovi či Dionýsovi, jež tento přišel na svět v 8. měsíci. Jiní přidělují ji Saturnovi a Parkám, poněvadž děti narozené v 8. měsíci nezůstanou obyčejně naživu. Devítka jakožto ohnisko všech nebeských působení a sil patří měsíci. Avšak také muzám je zasvěcena, jakož i Martovi, poněvadž z tohoto vyplývá zakončení všech věcí. Desítka patří jakožto číslo kruhové z téhož důvodu jako monáda slunci. Také Janovi se přiděluje, poněvadž ukončení prvé řady dopomáhá k bytí druhé monádě. Potom je přidělena světu. Dvanáctka je, jež slunce probíhá 12 znameními a poněvadž se rok dělí na 12 měsíců, zasvěcena světu, nebi a slunci. Jedenáctka patří, jakožto polokruh měsíci, bývá však též přidělována Neptunovi. Kapitola 21. O planetárních tabulkách, jejich vlastnostech a formulkách. Paragraf 56. Na základě obrazců označujících nadsmyslné inteligence, které nelze vyjádřit jinak než číselnými znaky a charaktery, sestavili mágové též jisté podle 7 planet rozdělené číselné tabulky, jež zovou svatými tabulkami planet, a jež mají velmi četné a velké vlastnosti ve věcech nebeských, poněvadž jsou číselným vyjádřením poměru přiřčeného duší světa nebeským tělesům podle idejí božského rozumu a velkolepé harmonie paprsků vycházejících z těchto nebeských těles. Neboť hmotná čísla a obrazce nemají pražádný význam v mysteriích věcí skrytých, nejsou-li to představy formálních čísel a obrazců, které jsou určovány a řízeny inteligencemi a sefiroty, čímž jsou spojovány krajní body ducha a hmoty z vůle vznešené duše. Avšak ani tyto ještě nepostačí. Je ještě zapotřebí silné vůle vykonavatele nadaného nebeskou cností a Bohem obdařeného mocí, který dovede pozorování vesmíru a konstelace nebeských těles svou pílí a magickým věděním vpravit do tvaru, který odpovídá předmětu. V textu nyní následují tabulky s vysvětlením. Poznámka. V našich tabulkách bylo všude omylem vytištěno démon místo démonium. Čtenář, opraviš sobě laskavě tuto chybu. Inteligence a démonium jako božstva planet nutno pojímat ve smyslu abstraktním, to je nemají přísudků dobro, zlo. Nýbrž dobré a zlé vyplývá teprve z jejich vztahu ke světu forem. Lze je přirovnat k vlastnostem věcí, například tvrdosti, měkkosti a tak dále, jež sami o sobě nejsou ani dobré, ani zlé, ale teprve ve styku, třeba s rukou člověka, způsobují relaci označovanou slovy dobré či zlé. Není tedy démonium totéž, co démon, jenž znamená zlého ducha,
Rovněž tak není inteligence zde totéž, co inteligence lidská. Inteligence planety znamená jinými slovy zákonitost sil, jež ovládá tu kterou planetu a dává jí charakter bytosti rozumové. Konec poznámky. Paragraf 64. Kterak nutno znaky a charaktery hvězd, jakož i jejich duchů, z oněch tabulek odvodit a utvořit, pochopí pozorný a bystrý čtenář snadno sám, jakmile pozná správně způsob stavby těchto tabulek. Kapitola 22. Které měřické obrazce a tělesa mají zvláštní magické síly a které z nich jsou ve vztahu k živlům a k nebi. Paragraf 65. Měřické obrazce, vzniknuvše z čísel, nezůstávají prý pozadu za těmito co do síly a působnosti. Především kruh, který odpovídá jednotě a desateru, neboť jednota je středem i obvodem všech věcí, vyplněné desatero vrací se však samo opět k jednotě, z níž vyšlo. Je koncem a doplňkem všech čísel. Tak je kruh čarou nekonečnou, čarou, která nemá počátku ani konce, neboť v každém jeho bodu je jeho počátek a jeho konec, pročež také nazývá se kruhový pohyb pohybem nekonečným, nikoli v co do času, nýbrž co do prostoru. Kruhovité obrazce jsou nejen nejkrásnější a nejdokonalejší, nýbrž i nejvhodnější pro připoutání a zaklínání. Kdo chce evokovat zlé duchy, má se tudíž postavit do kruhu. Také pětihrot působí podivuhodnou silou na duchy, dík síle patera a dík svému sestrojení, jež to má uvnitř pět tupých, vně pět ostrých úhlů a pět objímajících je trojúhelníků. Vnitřek pentagonu skrývá veliká tajemství. Totéž platí o trojúhelníku, čtyřúhelníku, sedmiúhelníku, osmiúhelníku a ostatních obrazcích, které pozůstávají-li z více a z rozmanitějších sestav, mají tím větší význam a sílu následkem různého vedení čar a různých poměrů číselných. Řekové, Egypťané a Arabové přičítali čtyřúhelníku nejvyšší vlastnosti, jež to obsahuje všechny síly a inteligence nejúžeji. Jsa totiž pro svoje čtyři pravé úhly nejpravidelnější ze všech obrazců a první označení povrchu co do výše a šíře. Tvrdili, že čtverec byl vytvořen silou nebeských těles, jež to právě tato síla pozůstává v pravosti úhlů a ramen, a hvězdy působí nejmocněji tehdy, když zaujmou čtyři nebeské úhly a oba polným vysíláním paprsků tvoří kříž. Egyptskými kněžími byl čtverec hned po zavedení jejich náboženství zařazen mezi posvátná písmena. Jako písmeně přičítají mu význam příštího blaženého života. Tak byl také vtisknut na prsou Serapisových. O jeho významu v náboženství promluvíme však jinde. Zde však nelze nepodotknout, že obrazce, které kreslíme na papír, tabulky nebo obrazy, ať je jejich působivost jakákoliv, účinkují jediné vlivem sil, jež na ně přicházejí z vyšších nebeských obrazců, buď následkem jakési sympatie nebo v důsledku jejich podobnosti s těmito. Proto je nezbytné, aby co do tvaru docela přesně znázorňovali ony vyšší obrazce, tak jako ozvěna zvuk, tak jako v dutém zrcadle zachycené paprsky sluneční spálí náhle předmět proti němu postavený, tak jako tónem kytary rozezvučí se stejně i kytara druhá, následkem stejného sestrojení, nebo jako ze dvou strun, které jsou napjaty na témže hudebním nástroji ve stejné vzdálenosti a v stejném zladění, rozechvěje a rozezvučí se struna nedotčená, současně se strunou, na niž bylo udeřeno. Nuže, podobně je tomu i u obrazců, o nichž jsem mluvil, a u značek, jež čerpají svou sílu z obrazců nebeských, jsou-li patřičně zhotoveny a jsou-li jimi rozličné předměty označeny za příznivého vlivu dotyčných hvězd,
načež pak vyšší obrazec spojí se s obrazcem věrně napodobeným a učiní jej dokonalým. Paragraf 66. Co zde bylo řečeno o geometrických obrazcích, vztahuje se i na geometrická tělesa jako kouly, čtyřstěn, šestistěn, osmistěn a tak dále. Nelze zde pomlčet o tom, které obrazce Pythagoras a po něm Timajos, Lokrejský a Plato přiřkli živlům a nebi. Zemi totiž přiřkli prvý kubus s osmi pravými úhly, 24 plochami a 6 stranami ve tvaru kostky. Ohni pyramidu se 4 trojúhelníkovými základnami, tolikéž pravými úhly a 12 pobočnými plochami. Vzduchu 8 stěn s 8 trojúhelníkovými základnami, 6 pravými úhly a 24 plochami. Vodě 20 stěn s 20 základnami a 12 pravými úhly a nebi konečně 12 stěn s 12 pětiúhelníkovými základnami, 20 pravými úhly a 60 pobočnými stěnami. Paragraf 67. Kdo zná síly, vzájemné vztahy a vlastnosti těchto obrazců a těles, může vykonat mnoho podivuhodných věcí v přirozené magii, v perspektivě, obzvláště však pomocí zrcadel. Sám docílil jsem takto překvapujících výsledků. Mezi jiným ukazoval jsem v zrcadle každému cokoliv chtěl, byť i na největší vzdálenost.